Ahoj, jsem Maki a vítám zase dalších Simí klub. Dneska tady budeme opět rodit. Zní to divně, ale budeme se rozrůstat, protože právě mi Makende přijde z práce a my v noci asi už budeme mít mimčo nebo někdy kránu. Nevím, kdy to je teda přesně, že jo, takže to budu muset prostě hlídat. Já jsem tady teďka minulou noc tady řádila, takže teďka tady budu hold muset uklízet po sobě bordel. A já tady mám nějakýho typku, co tu chceš? Ale tak ho veselé představíme, že už stavíme se s potenciálníma lidma, který by mohli být v naší rodině. Ježišmarja, má už pupek, to je příšerný. Jako promiňte, ale podle mě máme větší břicho, než jsme měli s tou první holčinou. Teďka to je jako fakt macek. Zajímavé je, že jsme ve vodě s tátou. Je zima, je roční období zima, je teplo a on je úplně žhavej a přitom seš ve vodě. Moc tady jako sluníčko není, nepřijde mi, ale pěkně se teda zžahnul. To možná jako upřímně není dobrý přivolat bouře, jasný, přivoláme třeba bouře, aspoň se třeba sklidníš, teda schladíš takhle, třeba se schladíš, protože to je extrémně, jakože fakt hodně. Možná bych ho mohla třeba namatlat samopalovákem, myslíte, že by to jako pomohlo? Co to tam teďka prší, ale to nevadí. To je divný, jak je úplně rudej, oh můj bože. Znovu objevit vášeň? V čem objevíš vášeň? Očividně teda nemůžu se opalovat se ve světu měsíce, jako já si myslím, že zrovna on už nepotřebuje nějak se opalovat, že už je teda spálený. No, necháme ho rudýho, snad mu to zmizí a seš má ani korba. Ne, ale možná bych si tě chtěla ještě proměnit, aby jsme to viděli i za běhu, když je ještě vlkodlák. Promiň, kámo. Ještě ti sundáme to oblečení, protože to by bylo fajn, nebo bylo by to asi lepší, takhle jak je oblečená, tak to vypadá děsně. Jasně, slíkat se nechceš, jako že fakt, já se chci ale slíknout, mlíkni se. Jo, ježiš, tak to je fakt divný, oblečený, to vypadá líp. Dobrý, proměníme se zpátky, necháme tě teďka normálně jako člověka, nahou to ne, ale půjdeš spát. Řekla bych, že se půjdeš určitě probudit během nevím kdy, nikdy se probudíš, že teda jdeme rodit. Malá Kassandra dělala zatím domácí úkol a měla být teda taky spát. Zatím to vypadalo, že ve škole jí to jde. Jo, jakože obecně fajn si myslím, že což je fajn, nebo tak je to dobře. Zjistit, co se děje, vždyť se nic neděje. Jo, viděl jsi, že je nahatá, no to nevadí, to je v cyklu, vendo, to prostě musíš vydržet. Hodně často, čeho jsem si já tady všimla, tak, že hodně často opravil tenhle počítač. Přitom, jako myslím si, že to je zrovna ten nejlepší počítač, který tady může být a furt ho mám snad furt rozbitej, takže asi možná tam vylepším nějakou součástku, aby se mi furt jakoby pokračovala. My jsme nic nedodělali a nic jsme tam neudělali, tak ho aspoň vylepšíme, stejně čekám, než začne rodit. Tak, jednu věc jsme teda vylepšili, teďka bychom mohli palivový článek, ten by se asi hodil, díky tomu by se to jako nemuselo tak často ničit, nebo jak to říct, pochybovat. Spochybněné rodičovství, jak se na internet odvažuje nesouhlasit s mými rodičovskými metodami. Ježíš, tak to vůbec ne? Vážně hoří. Ježíš, Marou zase. Váně, tady to místo je maně zakliknutý. Tady furt, to už je po několikátu, co mi hoří, ta kuchyň. Já nevím, já jsem vyměnila i ten sporák, vyměnila jsem tady všechno a furt mi hoří. Nevím, je to nějaká divná kuchyň. Ale teda hodně často mi přijde, že buď koupelna, jakože záchod hoří, anebo kuchyň. Víte, přijde mi, že dneska, dlouho jsem to teďka nehrála, nevím, asi týden, vlastně od poslední točení, tak mi přijde, že jsem tam se Simici jako dost seknou při nějakým načítání nebo takhle. Nevím, zda to máte i vy, ale mně se to teda teďka stává, což je a hrozný. Očividně Kassandra získala po mámě strach ze tmy, takže jo, celá žhavá, že bude mít taky strach ze tmy. Bože, ježma, co to ta rodina má? Sice jsme Makenti koupili ten lék proti tomu, nebo já nevím, něco, to, aby se ničeho nebála. Vypili jsme to a furt se bojí, tak já nevím, co dělám špatně. Budu to muset koupit asi ještě jednou. Takže pokud se nemýlím, tak máme tady obchod s odměnami a bylo to někde tady ke konci, myslím, nejsem si jistá, ale myslím si, že jo. Takový ten strachopůt nebo něco takovýho. Strachofuči, a přesně to je ono.
Koupíme rovnou dva. Jeden si vezmu já, jeden si vezme moje dcera. Teďka nevím, kde to je tady. Vypít strach ze smrti. I když my jsme dali to strach z toho, že jo, tak už to tam nemám, tak jsem zvědavá. Tak to dáme aspoň dceři, ať se toho nebojí. Ono to je takový, jakože, ne, jako vůbec to nevadí, ale zase jako je škoda to mít, jakoby ten strach. Strach z temnoty přijde na stranu, zlá Maganda začala rodit. Super, taťka nám začíná panikařit, tak já ještě umyju nádobí, aby se neřekl, že jo. A budeme rodit. Že bychom šli do nemocnice? Ne, to je na dlouho. Budeme rodit doma, protože já nevím proč, ale v té porodnici to trvá strašně dlouho. Nebo že bychom se projeli. Je pravda, že tam jako nechodím, takže bychom to zkusili možná jo. Myslím, že musím kliknout na postýlku, ne, mít dítě nechci, tak na ní. Nebo musím volat někam. Mít dítě to taky nechcem. Upřímně nevím, kde to má být. Takže budeme mít dítě. Klikneme. Mít dítě v nemocnici. Jsem to našla. Vyrazit společně. Samozřejmě my to chceme vidět. Pojedeme s tatínkem. Vážně mi dcera dělá bordel na mý... Podlaze. To si vypiješ, dívko. Asi si to uklidíš. Počkej. Jsme teda tady. Ona si tam dojde do té... Ne, my se tady musíme ještě objednat, pokud se nemýlím. Nebo ne? Je, vedna musí do práce. To je ale blbý, co? Jo, ona si tam dojde očividně hrát si moj. Vážně půjdeš hrát? Zapsat se na recepci. A máme tady kouzelníky, už se těším, až naše Cassandra bude velká, aby byla, až bude starší, chápeme se, aby se mohli teda kouzlit. Teďka se nespomínám, jaký jste mi tam psali jména k simíkům, takže si to jdu najít, protože se nechám inspirovat vámi a uvidíme, co jste mi tam vybrali. Jak tak čutu, tak očividně jste si dost oblíbili, řekla bych, že to je asi trendem, nevím, dost cizí jména, jakože ne český, ale dost cizí, což jako vůbec mi ne. Přišlo mi, že tady někdo dokonce jo, Roxy. Roxy je celkem dobrý jméno, si myslím, pro holku, ale uvidíme teda, co to bude. Ještě bude holka, dáme Roxy. Roxy zlovolná, to zní celkem dobře. U toho kluka to bude těžší. Makanda teda jde na porodní sál, no, který vlastně to zní vyříznou a čus, že jo. Tak, operace začínám. A teda je divný, že vás tady... Jak to říct, ošetřuje lékař, který má v sobě slepici, jakože ho zabila slepice, nebo počkat, než se to narodí. On má vážně v sobě slepici. To není na triku, to je v něm, prosím, jako fakt. Dobrý, jdem teda rodit. Tak co to bude? Teďka z ní vytáhl srdce, dobrý, super. To jsem si vždycky přála při tom porodu. Oh, by mě zajímalo, jestli může umřít při tom porodu. Teoreticky by to mělo být možný. No, ona tam tak trochu jako na žené vypadá, kdyby umírala. Bože můj. A máme holčičku, Roxy. Zůstáváme u Roxy. Roxy je dobrá, ta se mi líbí. Roxy. Takže máme krásný dvě holky, Roxy a Cassandra. To je dobrý jméno. Malej capartík už je tady a odnesem si jí domů. Všechny máme doma, zase stále prší. Roxy by měla být v postýlce už daná, ano, je. Momentálně mi všichni jdou do práce či školky, takže necháme je jít, ať si jdou do práce, malá aspoň bude poslaná buď do školky, kojeňák, nebo co to tam vždycky je, nebo chůvu mi tam dají, takže to uvidíme. Ale necháme vyrazit spolu poslat samotnou. Táta ten jde taky do práce, teda měl by sakra, běž do té práce. Mohli by ho konečně povýšit, to bych si přála já. Roxy byla poslána do školky. Můžete mi říct, jak takovéhle mrňavý dítě můžete poslat do školky, to je taková hovadina. Tak, a se teda se mi hezky vrátila domů, možná bych ji teda měla vykoupat, chudák smrdí až, no, hodně. A vylepšila si známky, pokud se nemýlím. Dvojkařka, super. Začíná se nám z ní stávat šprt. Nedělám si stranu. Tady to je fajn. Jakože je fajn mít asi ty jedničky. Asi to je asi jedno, ale je to takový fajn, že se o to dítě aspoň staráte, když dělá vlastně úkoly. Vlastně tam dělá jenom ty úkoly, to je všechno, co dělá zatím. Horší je to pak na ty vysoký. A objednáme si pizzu, dáme si šunkovou pizzu, takovou tu klasiku, že si jí snad každej. Rodiče teďka nám sice přišli, ale to vůbec nevadí, je, tata je trošku unavenej, tak ho necháme spinkat. Cassandro, přišla ti tvoje pizza, hezky si dáme pizzu. Nevím, Simík, jak jako moc často si pizzu tady nedávám, jo, jakože, že bych jí objednávala nějak extra často, já radši vařím. Nevím, je fajn, že se pak učíte prostě nový věci. Co my určitě budeme dělat tak, že se jdem ponudit s naší novou dcerkou a rovnou ji necháme asi i vyrůst, asi možná, jo. Hezky jednou nakrmíme,
přebalíme a necháme jí virus, protože když je ten kojenec to větší trošku, tak je to zase lepší, že jo. A myslím si, že jsem tam měla nějaký dotaz na toho kojence, takže rovnou se pokusím nějak něco vysvětlit. Tak, naše prdělka bude radostná. I když ne, možná ne, radši klidná. Dáme klidnou, chceme mít teďka klidný mimčo. A je hnědovlasou. Ty vogo, tady byl blesk. Máme jí hnědovlasou. Cool, aspoň nejsou se kde stejný. Tak je to fajn. A máme malýho prcka. Vystrašená z toho. Je si taková výukaná, počkej, pojď sem. Tak uvidíme, jak bude vypadat. Já ji určitě nechám plazit se. Rovnou ten kojenec, tak se plazí sám, což je skvělý, že jako nemusíte ho brát do ruky a nic, takže je fajn, že leze, sice pomalu, ale leze. Já sem hlavně musím dát koš a musím jí sem dát postel. Ten koš je z důvodu toho, že když krmíme, to jsem nechtěla, z důvodu, když krmíme, tak je to lepší. Rovnou se teda podíváme na Roxy, jak vypadá. Malý prcek. Zelený oči, upřímně teďka nevím, kdo má z nich zelený oči, ale to vůbec nevadí. Asi tyhle ty vlácky jí necháme, necháme jí to všechno, jenom co, tak změníme trošku oblečení, protože by to bylo asi fajn, lepší, nevím. Asi pohodlnější bych řekla. Teďka bychom jí mohli dát trošku do zelenkavý, ať není se ségrou stejná. Tak, prcka jsme teda vylepšili, jak se to dá říct. Je kouzelná, je určitě kouzelná, já se rovnou pustím tady i, že vylepším náš, předtím jsme měli ptáky, myslím, že nebo vesmír, to já si to zase nepamatuju. Máme teďka třeba vesmír, možná jsme to měli minule, to vůbec nevadí. Ty stejně jako budeme pokračovat dál, že jo, protože to si budeme, jak jsem říkala, s tím kojencem je nic moc se nedá nic moc dělat, když nemáte ten dodatek, což já ho nemám, což mi jako vůbec stále nevadí. A upřímně se těším, až to bude zase větší. Tak, malou půjdeme hezky vykoupat před spaním. Dáme jí spinkat, ježiš, my už máme zase rozbitý i sprcháč, bože můj. Tak, nechám jí hezky vykoupat, protože co se budeme, měli jsme jí přebalit, a tak jsem jí rovnou vykoupala. A dám jí hezky spinkat. Jo, ještě možná nakrmím. Záleží, jestli zda bude smutná, spinkáme. Přitom, jako jo, nechce moc spinkat, jo, všimněte si, fakt to má zelený, ještě bych jí nedala spát. Ale chce spinkat, takže já ji ještě nakrmím a pak ji dáme do postele. Tak, teďka ji dáme hezky uspat. Hezky ladí s tou zelenou, jo, takhle proto jsem chtěla vlastně zelenou. Necháme ji hezky uspat. Bude snad určitě spát celou noc a máma bude taky Ne, hlavně se mi neproměňuj. Ne, ona se mi zrovna poromění, no to je úžasný. Klidný kojenec, je klidní kojenec rádi sledují svět. Jo, to vidím, mi tady brečí. Já si určitě získám svoji kontrolu nad svým tělem a uspíme teda prcka, protože to se mi nelíbí. A vypadá to, že se mi to nepovedlo. Skvělý. Dobrý, malá spí, dobrý, tak my jsme asi zavili a ona chrápe. Dobrý, vyřešeno. Makanda očividně chce řádit, tak možná bychom s ní mohli jít teda ven. Máme stejně noc, všichni spějí, tak se jdeme ještě prolítnout ven. Protože já jsem jí teďka dala další věc, co může dělat, což bylo, upřímně si nepamatuju. Já jsem jí dala dovednost tady přírodní léčbu, což si myslím, že bude fajn si jakože vyzkoušet. Samozřejmě bych určitě dala pak věci, které můžeme hledat tady u, jako obecně tady všude. Ale teďka nám asi stačí, tohle si myslím. My jsme se právě i proměnili. A jak je tady sníh, u nás, že jo, není sníh, tak my jdeme tady dávat tu hvězdičku do sněhu. Cool. Jako trošku mě mrzí, že my jakoby sníh nemáme u nás, kvůli tomu, jak tam je teplo, že jo, a tak. Pod širým nebem asi mi zmrzne, protože, ale chvilku se chci zdřímnout. No, já si myslím, že by to mohlo stačit. Příště se určitě budeme věnovat malý Roxy, budeme jí zkoušet dávat jídlo, který by mohlo chutnat, jako jsme to dělali předtím Kassandry. A samozřejmě se budu snažit asi možná chvilku budu hrát i normálně, kvůli tomu, že bych chtěla, aby Kassandra se přiblížila víc ke svému dospívajícímu já, aby jsme s ním mohli teda už zkoumat to, co bychom chtěli, aby dělala pak do budoucna. Jinak Roxy 4 dny do stárnutí jako batole, což není moc, takže to tam asi nechám. A vážně
Vždyť chrápala celou dobu. Bože můj, jdu se o ní starat. Vy si užijte dnešek a my se vidíme u dalšího pokračování a dalšího dílu. Mějte se krásně a čus.